Dobrý den, vítejte u vysílání 27. týdne kabelové televize Hlinsko v letošním roce. Připraveny jsou zprávy. Starosty Miroslava Krčila jsme se zeptali, zda bude v letošním roce kandidovat do Senátu České republiky. Rozhodl jste se kandidovat do Senátu? Ano, rozhodl jsem se kandidovat do Senátu. Budu kandidovat jako nezávislý, bez podpory politických stran. Proč? Jaké k tomu máte důvody? No tak já v pozici starosty řeším spoustu věcí každý den, které mají svůj příčinu, svůj důvod, ty problémy právě v Praze, a myslím si, že hlas menších a středních měst a obcí by právě v Praze měl být víc slyšet. A samozřejmě tak, jak se snažím starat o naše město, tak bych se rád postaral i o náš region. V současné době působí v Senátu už několik starostů. Jak to vidíte? Co si o to myslíte? Samozřejmě může někdo namítat, že člověk vykonává dvě funkce, nicméně příklad a to, že ti starostové už v Senátu dneska působí a jsou tam velmi výraznou skupinou, tak je důkazem toho, že můžou ovlivnit spoustu zákonů právě ve prospěch obcí a měst, ve prospěch regionů. Takže si myslím, že to vůbec není na škodu a naopak pro ten daný region je to plus. A člověk do toho víc vidí? Nesporně, ale hlavně má příležitost už od počátku ovlivňovat zákonné normy, než se definitivně přijmou. Budete tedy kandidovat i v komunálních volbách? Budu kandidovat v komunálních volbách. Pokud získám dostatečný počet hlasů a silný mandát, tak bych rád zvládl obě funkce, ale to vše ukáže až říjen. Jaké budou vaše priority v Senátu? Na co byste se chtěl soustředit? Rozhodně bych se chtěl soustředit na rozvoj regionů jako takových, rozvoj venkovských regionů, kam patří i Hlinsko, takže to bude moje priorita. Určitě moje priorita bude podpora českých potravin a zemědělství, protože si myslím, že český zemědělec je zkrátka nenahraditelný, že by měl hospodařit na české půdě, takže to bude druhá priorita. Samozřejmě otázka služeb na venkově, to je dneska také velké téma k diskuzi. Já si myslím, že pošty, malé prodejny a další služby, školy, školství bychom měli co nejvíce na venkově se snažit zachránit, zachovat, tak aby tady lidé žijící prostě měli se dobře a měli tyhle ty služby k dispozici. Co zdravotnictví? Zdravotnictví, to je otázka v podstatě asi širší diskuze. Víte, ono ve zdravotnictví tam samozřejmě dneska je hodně peněz, ale je velmi diskutabilní, jak jsou přerozdělovány. Takže to je věc, která samozřejmě tady je. Nicméně já nejsem odborník na zdravotnictví, ale mám názor ten, že rozhodně by stát měl podporovat příchod třeba i odborníků, specialistů právě do venkovských regionů, tak aby lidé nemuseli cestovat stovky kilometrů za lékaři. A co říkáte na zavádění prvku přímé demokracie do systému? Teď jsme měli přímo voleného prezidenta, co kdyby byli podobně volení hejtmani, starostové? Máte na to nějaký svůj názor? Mám na to jasný názor. Já si myslím, že starostové a hejtmani by měli být voleni přímo. Samozřejmě je tam jedno velké ale, k tomu se musí být také přizpůsobeny kompetence a vzájemné vztahy s dalšími orgány, to znamená radou města či kraje, anebo zastupitelstvem města či kraje. Pokud by k tomu, k této úpravě nedošlo, tak by v současné době mohl vzniknout chaos. Ale zásadně jsem pro přímou volbu starostů a hejtmanů a myslím si, že bychom celkově měli do toho našeho systému postupně a s rozumem hlavně zavádět prvky přímé demokracie. Zkrátka politici by se neměli bát zeptat se na názor lidí nejenom ve volbách, ale i v době mimo. Jakou podmínku jste musel jako nezávislý kandidát splnit?
Tak tou hlavní podmínkou bylo nashromáždit minimálně 1000 podpisů právě potenciálních voličů tady z regionu. Musí to být lidé starší 18 let, tedy ti, kteří mohou volit a musí mít bydliště právě ve volebním obvodu. V tuhle tu chvíli mám zhruba 1700 podpisů, takže bych chtěl všem, kteří mi ten svůj podpis dali, poděkovat a hlavně bych chtěl poděkovat všem, kteří pro mě ty podpisy scháněli, protože to byli lidé napříč celým volebním obvodem a za to jsem velmi rád, takže děkuju. Se starostou Miroslavem Krčilem jsme hovořili o nakládání s odpady i o založení nového svazku obcí, kterých se tato problematika naší oblasti týká. Znovu se řeší nakládání s odpady. Jaký svazek obcí byl založen a proč? My jsme minulý týden v pátek společně s dalšími kolegy z dalších obcí založili svazek obcí s názvem Komunální služby Hlinecko a jeho hlavním úkolem vlastně bude vlastnit obchodní podíl v technických službách Hlinecko. Které obce tam jsou zařazeny? Jsou to obce tady z mikroregionu Hlinecko a pak jsou to také obce z okolí Litomyšle, z okolí Nových Hradů, to znamená z té části Pardubického kraje směrem k Litomyšli. Je tento svazek uzavřen, anebo tam ještě mohou přistupovat další členové? Není uzavřen, samozřejmě v tuto chvíli mají technické služby určitou kapacitu, nicméně celý ten krok byl udělán a z mé strany iniciován kvůli tomu, abychom i do budoucna zajistili vhodné podmínky pro fungování právě technických služeb a abychom hlavně měli i nadále jako obce a města kontrolu nad nakládáním s odpady. Zkrátka nechcem si sem do regionu pouštět žádné cizáky. Kolik je ve svazku obcí a bude to znamenat nějaké změny pro občany? V současné době mají komunální služby Hlinecko celkem 60 členů. Jak jsem říkal, není to uzavřená společnost a pokud i obce ze sousedních regionů budou mít zájem, tak je tady potenciál k rozšiřování. To znamená, že i ten potenciální růst technických služeb jako firmy, tak tady rozhodně existuje. A pro občany se v tuto chvíli nebude snad měnit nic zásadně. My dlouhodobě se snažíme držet cenu odpadů na přiměřené úrovni. Samozřejmě město Hlinecko ještě dotuje celý tento systém, takže si myslím, že tento krok ale bude vést ke stabilizaci v celé této oblasti. Jak hodnotíte domluvu všech zúčastněných subjektů v této věci? Já si myslím, že to je skvělá ukázka spolupráce. Já bych chtěl svým kolegyním starostkám a kolegům starostům z okolních obcí poděkovat, protože takhle vstřícný přístup a takhle odpovědný přístup k celé té věci je fakt fajn a úžasný, protože si myslím, že to je důležitý krok, který jsme udělali a ten bychom neudělali bez toho, aniž bychom se vzájemně uměli mezi sebou domluvit. Takže obrovské poděkování právě starostům tady z mikroregionu Hlinecko i těm, kteří jsou kolem Litomyšle a kolem Nových Hradů. Také červen byl v Hlinsku přímo nabitý událostmi. Hlinsko bude jako první osazeno chytrými vodoměry, řešil se klid ve městě v nočních hodinách a začaly další z investičních akcí. Více už s místostarostou panem Zdeňkem Ajzem. S blížícími se prázdninami začínají být rozkopané ulice. Co všechno se bude dělat, nebo co všechno spíš teďka už probíhá? Tak určitě si všichni sledují práce v ČSA na sídlišti, která je už, bych řekl, rozdělaná. Teď jsme rozkopali Adámku, na to hodně dotazů. Tam se bude dělat kompletně nový chodník od křižovatky Světelný až nahoru ke kulturnímu centru a takový ty díly, které jsou na těch různých přechodech, protože se bude měnit kompletně nové veřejné osvětlení, tak se dělají protlaky, aby jsme nemuseli jít silnicí, tak se dělá vlastně pod silnicí a to jsou ty díly, které dneska občané sledují. Určitě budeme pokračovat v ulicích, jako je Karlova a v Blatně. To se rozjíždí teď každou chvíli, takže si myslím, že přes to léto by se to mohlo zdárně dokončit.
Se bavíme o dopravní situaci, která je trošičku zkomplikovaná. Chtěla bych navázat na rozhovor z března, kdy jsme řešili spolu přechody, zrcadla, značky. Pokročili jste od té doby nějak? No, pokročili ne určitě tak, jak bych si představoval, protože tato situace je vždycky složitá, protože můžeme se rozhodnout jakkoliv a bohužel to není na nás. Musíme všechno řešit s dopravním inspektorátem Chrudim, což je někdy složitý oříšek, protože tam se opravdu tvrdě vyžadují veškeré zákony a vyhlášky, které někdy jsou trošku proti, řeknu, selskému rozumu, že člověk nemůže pochopit, proč to nejde. Takže situaci řešíme. Víte, že teď se nám hlavně jedná o ten přechod tady u pekárny. Ten by měl být v pořádku a trošku narážím na situaci, která je s tou vedlejší prostorem, to je to parkoviště u Betléma, takže ten přechod se udělá, až změníme celý systém toho parkoviště, výjezd parkoviště a podle toho se bude moct udělat nové přechodové místo. Takže tam to bude. Určitě po městě se dělají různé změny. Žádali jsme o zrcadla například, protože víte, že některá místa byly nebezpečná. Takže teď se nám podařili, aby nám prošly zrcadla ve Hřbitovní ulici, když se vyjíždělo, tak bylo velmi špatně vidět. V Jungmance nové zrcadlo a budeme žádat a jednat o zrcadla u městské galerie, když se vidí na hlavní silnici, tak také není moc dobře vidět a určitě by byla potřeba zrcadlo ve školní ulici naproti Rosmenu, by to pomohlo řidičům ve výhledu. Ještě v loňském roce jsem se do Prahy dostala úplně normálně autobusem, teď už to není možné. A proč? Tak možné to není, samozřejmě těch dotazů tady mám víc, je to pravda, ale bohužel v tom vlastně nemáme příliš co do činění. Tato situace se netýká našeho kraje, jsou to dálkové autobusy, takže ty problémy jsou nejenom tady u nás v Zlínsku, ale přicházejí z různých krajů. My jsme samozřejmě situaci neřešili, ale chtěli jsme informace, takže krajský úřad nám to vysvětloval. I ten kraj to vidí jako problém, ale bohužel by se museli spojit všechny kraje, všechny města, kterých se to týká, a nějakým způsobem tu situaci řešit. Podle poslední informace, které mám, tak Pardubický kraj mě sdělil, že jsme jedni z mála, kteří jsme i trošku nabídli třeba i finanční pomoc, pokud by se jednalo o peníze, takže jsme schopni finančně přispět na to, aby ty linky fungovaly, ale bohužel střední Čechy to nepotřebují, ty jsou blízko ke Praze a mají mnoho dalších spojů, takže ty zájem nemají. Bohužel ani kraj Vysočina o to neprojevil zájem, takže jsme spíš takoví jedinci, kteří se ozvali na to, že by byli ochotní na tom spolupracovat a ostatních příliš není. Takže víme, že to problém je, protože ten autobus byl využíván velice, velice často a mnoho lidí z Linska bylo na tom závislí, ale je to asi mimo nás, i když budeme dále jednat, ale zase to podaří, nevidím to dobře. Na přelomu zimy a jara jsme se bavili o některých investicích, máte vypracované projekty, měli jste vysoutěžené firmy, ale nevidím, že by se něco dělo. Proč? No tak to je asi to, co mě nejvíc tady mrzí, protože práce, která probíhá z naší strany možná i několik dlouhých měsíců, spíš rok, a ta práce, která je připravená třeba na podzim, tak stále nemá svoje ovoce. To je problém, který asi není jenom otázka našeho města, slyším to i od jiných pracovníků z jiných měst. My jsme například tyto projekty podávali na podzim a jak se řekla správně, máme připraveny naše peníze, máme připravené projekty, máme připravené firmy, které se těší, že se do toho dají, ale bohužel zpětná vazba od státu z Prahy není. Prostě ministerstva mlčí, vždycky bylo podle mě březen, nejdéle v dubnu, byly tyto soutěže uzavřeny a ty města věděli, ano, dotaci jsme dostali, nebo třeba i nedostali a už jsme věděli, že ty peníze můžeme použít na něco jiného, ty připravené peníze. Dneska je červenec, léto a my nemáme konkrétní informace o tom, jak ty dotace vypadají.
Ano, víme určité zprávy pod čarou, že to vypadá dobře. Projekty máme určitě správné, protože kdybychom neměli dobře udělaný, tak nám je dávno vrátili a vypadli jsme. Takže jsme stále jakoby v běhu těch dotací, ale bohužel stát čeká. Já nevím na co, ten mým běží a víte, že pak ty firmy nám taky můžou říct, kteří to vyhráli, že už mají jiné akce, že jsme se zdrželi o 2 až 4 měsíce a že na nás nemají kapacity. I to se nám může stát. Takže jsem z toho malinko nervózní, protože to jsou akce velkého charakteru, víte, že se jedná o autobusový terminál, zbrojnice v Blatně, byty pro sociální potřebné v Olšinkách a další a další a to všechno nám prostě stojí a čekáme. Bohužel, takhle to je. Tak teď radši k příjemnějšímu tématu. Loni jste obyvatelům sídliště přál, aby byli trpěliví, když se tam bude dělat silnice. Co byste Hliničákům popřál na tyto prázdniny? Já bych jim hlavně přál, aby si oddychli v létě. Určitě čas dovolených je prospěšný všem, takže já bych jim přál příjemné léto, pohodu, aby si oddychli, aby se malinko odtali od těch starostí, které mají jak na pracovišti, tak někde i v osobním životě. A aby po tom létu se vrátili a zdalo se, že to Hlinsko je hezčí, že je upravenější, že máme dotažené nějaké akce do konce a nebudou muset chodit přes ty příkopy a rozkopané silnice a aby viděli, že se kus práce opět v tom létě udělal. Pro velký úspěch a nadšení klientů z loňského listopadového vystoupení cymbálové muziky Kobelka z Pardubic se hudební akce opakovala i letos. V úterý 19. června od 15 hodin potěšili klienty Domova seniorů lidovými písničkami 4 muzikanti, kteří nejen obyvatelům domova, ale i jejich rodinným příslušníkům předvedli, co vše na svých hudebních nástrojích umí. Cymbálek, basa a housle zněly ze společenského sálu až do 4. patra. Klienti si zaspívali spolu s panem Pavlem Šálkem, vedoucím souboru. Také letošní účast seniorů byla nadmíru veliká. Z 87 obyvatel domova se koncertu zúčastnilo 54. Atmosféru poslechu lidových písní z Vysočiny, Pardubicka i Moravy doplnil požitek z výtečného moravského vína, které bylo pro seniory příjemným překvapením v rámci společenského odpoledne. Základní škola Smetanova dlouhodobě spolupracuje s mateřskou školou Rubešova a jednou z jejich nejkrásnějších společných akcí je pohádková zahrada, na kterou se děti z mateřinky každoročně moc těší. Dříve se tato akce konala v prostorách zahrady školky, letos jí patřil poprvé areál kolem Smetanky, který nejenže poskytl příjemný stín, ale i větší dobrodružství pro děti ze školky, protože za svými kamarády přece jen nechodí každý den. Celé dopoledne bylo nádherně připravené, deváťáci si dali skutečně záležet. Ve středu 6. června vítali smetaňáci převlečení do pestrých masek a kostýmů kluky a holčičky jak z mateřské školy Rubešova, tak i z jejího odloučeného pracoviště v ulici Milíčova. Po parku už byla rozmístěna různá stanoviště s barevnými balónky a kulisami a dětem se už jen příchod ke škole moc líbil. Na pohádkové trase je čekalo celkem 10 stanovišť a plnění kouzelných úkolů většina kluků a holčiček zvládla úplně hravě. Zvídavě si prohlíželi pohádkové bytosti a postupně zdolávali všechny úkoly a překážky a blížili se k cíli. Tam už je čekala zasloužená odměna v podobě drobných sladkostí. Ještě cestou do školky si je mohli rozbalit, když si vesele vyprávěli o pohádkových zážitcích. Ve čtvrtek 14. června se v základní škole Ležáků na pracovišti v Poličské ulici objevila další zajímavá akce spojená s výborným občerstvením. Druhá třída si připravila pro návštěvníky z řad spolužáků, rodičů a dalších návštěvníků piknik u mravenců. Probíhal celé dopoledne na školní zahradě a dětem se podařilo objednat i výjimečně krásné počasí, které si za svou práci s přípravou rozhodně zasloužili. Přípravy i těšení probíhaly několik týdnů, kdy školáci za pomoci paní učitelek a paní asistentek společně vymysleli menu a jeho příprava také znamenala pro všechny hodně práce. Procvičovali i nakupování, sčítání peněz a vracení a byly opravdu šikovné. Pozvánkou byl nádherný plakát se sluníčkem a mraveništěm, kde se to jen hemžilo pracovitými mravenci. Ve čtvrtek dopoledne druháci přivítali první hosty, kterým nabídli lehké a osvěžující letní limonády, které vhodně doplňovaly lahodné moučníky a nechybělo ani občerstvení pro ty, co nejsou tolik na sladké. Vše probíhalo hladce, přijímání objednávek, obsluha, úklid stolů i placení. Děti měly možnost vyzkoušet si všechno, co předem procvičovali v praxi.
Všichni měli dobrý pocit ze spokojených hostů a dovednosti získané při přípravě i realizaci pikniku u mravenců se jim určitě budou hodit. Léto je v plném proudu, prázdniny, letní kina, dovolené a hlavně krásné počasí dokáže udělat radost každému z nás. Stejně tak se však můžeme těšit na divadelní představení v druhé polovině roku. Jak to vypadá s abonentkami? Co se týká abonentek na podzim 2017, již bylo prodáno 210 abonentek, nebo vlastně ty, co chodili, tak si je vyměnili. A předpokládáme, že další noví zájemci si koupí abonentky v následujících dnech. A další nějaká zajímavá představení na podzim, dejme tomu pět nejzajímavějších? Pět nejzajímavějších, pokud to takhle můžeme říct, tak v říjnu to určitě bude Cesta muzikálem. Přijede Magda Malá a Bohuš Matuš a jednak nám zaspívají klasické písničky z muzikálů, duety a tak dále, máme se na co těšit. Potom v měsíci listopadu, pokud si vzpomenu, tak tady budou sestry Havelkovy. Oslavíme 100 let založení České republiky, zaspívají nám písničky z první republiky, swing, a bude to doplněné modní přehlídkou a představí se nám zde modely. Například zde uvidíme model, co nosila Adina Mandlová. V listopadu jsme pro mladší návštěvníky připravili koncert Olgy Lovnové, určitě ji dobře známe, když vystupovala se Ksindlem X, a myslím si, že to bude velmi dobrá zábava, protože Olga Lovnová je optimistka a má ráda adrenalin, takže se máme na co těšit. A připravili jsme takovou novinku, že pro mladší návštěvníky, co se týká horního patra, tam je možné stát a nebude se tam sedět. A potom na měsíc prosinec máme dva koncerty. První koncert bude tady slovenská kapela Cikánští ďábli, a to je vlastně jednička, co se týká jazzu, folkloru, flamenga a etnické muziky, a myslím si, že to bude velmi zajímavý kulturní zážitek. Samozřejmě přidají i nějaké vánoční písně a zakončíme to opravdu vánočním koncertem Petra Kotvalda. Ten má připravený vánoční koncert. Na jaro máte taky připravenou nějakou perličku, už něco chystáte? Jednáme, že bychom sem pozvali divadlo Radka Brzavotého. Toto divadlo nyní uvádí úžasný muzikál s názvem Freddy. Jedná se o životě Freddieho Mercuryho a nejde jenom o písně, ale i o tanec a divadlo. A myslím si, že by to byl velký zážitek pro hlinecké diváky, nemuseli by jet do Prahy a viděli by klasický muzikál přímo v Hlinsku. Do Hlineckého muzea a galerie láká návštěvníky během léta nejen výtvarné Hlinecko, pro mnohé jsou stejně tak zajímaví malíři krajináři, kteří širší okolí Hlinska dobře znali a ve svém díle stvárnili i nejeden životní příběh. Nová stálá expozice představující nejvýznamnější malíře Hlinecka se, jak již značí její název, zaměřuje především na krajinomalbu, žánr pro tuto oblast nejtypičtější a jistě i nejvýznamnější. S důrazem na životní příběhy umělců a jejich odkaz pro zdejší kraj nechybí dílo Františka Kavána, Gustava Macouna, Ludvíka Kuby, Jaroslava Panošky, Oldřicha Blažíčka, Jana Honci, Rudolfa Hanicha, Karla Beneše a dalších i současných malířů. Malířské dílo je doplněno i tvorbou sochařskou Karla Lidického a Olbrama Zoubka a také řezbářskou prací Jindřicha Hegra. Stálou expozici naleznete v přízemním podlaží Městské galerie a k vidění je od 23. června až do 9. září. Zároveň můžete navštívit již 59. ročník výtvarného Hlinecka v Městské galerii a výstavu Od výstřelu k republice, která připomíná významné výročí 100 let od ukončení první světové války a vzniku Československé republiky. Městské muzeum a galerie budou otevřeny od 23. června do 9. září, od úterý do neděle od 9 do 12 a od 13 do 17 hodin. Více se dozvíte na webových stránkách muzea a na Facebooku. Také soubor lilových staveb Vysočina připravil ke stému výročí založení našeho státu zajímavou výstavu.
Magické osmičky 1848, 1918, 1948 a 1968 v zajímavém pojetí, kterým je právě prostředí venkova. V letošním roce se soubor lidových staveb Vysočina připojuje k dalším muzeím, která připomínají vznik našeho samostatného státu, případně další výročí spojená s číslovkou 8. S ohledem na zaměření expozic souboru lidových staveb Vysočina a jeho poslání se organizátoři rozhodli přihlédnout k prioritní oblasti jejich zájmu, a tím je prostředí venkova. V důsledku společensko-historických změn, které se udály od poloviny 19. století do 60. let 20. století, došlo ke stěžejním změnám v postavení žen. Od vnímání ženy podřízené muži, ženy pečující pouze o domácnost a rodinu, až k ženě rovnající se svými právy a postavením mužům. Se všemi důsledky pozitivními i negativními, které se promítají do života celé rodiny. Výstava s názvem Magické osmičky začíná v roce 1848, kdy byla zrušena povinnost roboty, pokračuje vznikem samostatného státu v roce 1918, nemůže pominout rok 1948 se zcela fatální proměnou vesnického společenství a končí rokem 1968, který předznamenal morální úpadek naší společnosti. Na výstavu se můžete přijít podívat až do 31. srpna, otevřeno bude kromě pondělí od 9 do 12 a od 12.30 do 17 hodin. Ve čtvrtek 21. června byla slavnostně zahájena výstava obrazů malířů Vysočiny ve Rváčově. Jedná se o 10. jubilejní ročník a tak mohou návštěvníci zhlédnout díla 25 autorů, kteří zde v minulých letech vystavovali, doplněná o práce klientů Domova sociálních služeb ze Slatiňan. Výstavu nalezneme jako již tradičně ve zdejším hostinci a je zaměřena, jak již napovídá její název, hlavně na klasickou současnou krajinomalbu. Přesto tu ani v letošním roce nechybí mnoho dalších námětů i výtvarných technik. Výstava byla zahájena slavnostní vernisáží, na kterou byli pozváni všichni malíři a fotografové, kteří zde v minulých ročnících vystavovali, a také letos si návštěvníci mohli prohlédnout obrazy z klientů z DS Slatiňany. Všechny návštěvníky nejprve přivítal starosta obce Vysočina pan Tomáš Dubský. Jedna výstava sem, druhá tam, to se ještě pořád nic neděje. Třetí ročník místních malířů, vesměs krajinářů, jich zavazuje. Třetím ročníkem točí vzniká tradice. Čtvrtý ročník nepořádat už nelze. Předal slovo paní učitelce Lidii Kárské, která podobně jako každým rokem připravila spolu s dětmi ze základní školy Trhová kamenice pásmo písniček a veršů, které ještě podmalovali kouzlo rváčovské výstavy. Obrazy malířů Vysočiny každý rok dobí naší síni. Každý obraz je jiný, má svoje kouzlo, potěší na duši. Mnohý člověk jejich obrazy ocení. Dnes je to už po desáté, co si můžete prohlédnout jejich umění. Pan Tomáš Dubský jim poděkoval za vystoupení a pozval k sobě všechny malíře, kteří zde v minulých letech vystavovali. Vzpomněl si nejprve na ty, co už nejsou mezi námi, a poté představil všechny, kteří se slavnostní vernisáže účastnili. Zazněla tu jména jako Markéta Adámková, Lucie Severínová, Kristýna Svobodová, Iveta Tichá, Jaroslav Koreček, Jiří Vosička, Martin Horák, Jaroslav Hron, Luboš Frídl, Pavel Dalecký, Milan Pátek a další. Z fotografů pak Tomáš Pilař, Vladimír Pilař, František Sláma. Pan Tomáš Dubský přivítal i zástupce DS Slatiňany a poděkoval jim za dlouhodobou spolupráci a zvláště pak paní Aleně Hrabalové. Jejíž obrázek Betléma přímo nabíjí energií. Zároveň vyjádřil vděčnost paní Lence Dostálové a paní Magdě Neuvrýtové za významnou pomoc s organizací výstavy. Na závěr pak pozval všechny přítomné, aby si výstavu prohlédli a mohli si pohovořit i s autory obrazů. Výstava, nad níž převzal záštitu senátor Jan Veleba, je otevřena denně mimo pondělí od 9 do 12 a od 13 do 17 hodin. Potrvá až do 26. srpna. V rámci kulturního roku 2018 v Kameničkách byla v sobotu 30. června 2018 zahájena výstava obrazů Františka Emlera. Slavnostní vernisáž proběhla ve výstavní síni obecního úřadu v 15 hodin. Zahájila je starostka Kameniček paní Ivona Jandová, která návštěvníky přivítala a pak už se odpoledne neslo v duchu krásné hudby. Dobré odpoledne, dámy a pánové, já vás vítám v Kameničkách na zahájení výstavy obrazů Františka Emlera. Na housle zahrála několik skladeb slečna Liduška Hájková, kterou na klavír doprovázel pan Josef Jehlička.
Na úvod jsme vyslechli v podání Lidušky Hájkové za doprovodu Josefa Jehličky Vivaldiho Largo, Mozartovu romanci z Malé noční hudby, Mascagniho intermezzo a Rubinsteinovu melodii. Poté pronesla starostka obce Kameničky paní Ivona Jandová několik vět k životu a dílu umělce Františka Emlera. Malíř, kreslíř, grafik, ilustrátor a scénograf František Emler se narodil v roce 1912 v Přelouči. Po absolvování gymnázia v Pardubicích studoval v letech 1932 až 1938 Akademii výtvarného umění v Praze, kde byl žákem profesora Otakara Nejedlého. V letech 1938 až 1939 studoval na Accademia di Belle Arti v Římě a na figurální škole Karla Sivieriho. Za války žil střídavě v Praze a v Přelouči, kde poprvé samostatně vystoupil v roce 1940. Spolupracoval s Národním divadlem, navrhoval scény pro Horácké divadlo v Jihlavě. V letech 1945 až 1946 absolvoval čestný rok na Akademii výtvarných umění v Praze u profesora Pukla. V roce 1948 uspořádal v Paříži samostatnou výstavu v Galerii Arcaniel a zúčastnil se výstavy Salon National, kde získal cenu Madeleine Binot a dále ceny za ilustrace knih. Maloval krajiny, postavy i zátiší. Jádrem jeho tvorby však byla především právě krajinobalba. Užíval tempery, později olejové barvy a nejnověji ve svých obrazech akvareloval kresbu, obrys. Náměty z Vysočiny především z okolí Kuklík, kde měl chalupu a dále městské motivy ze studijních cest a pobytů, hlavně z Paříže. Akademický malíř František Emler je zastoupen ve sbírkách Národní galerie, Galerie hlavního města Prahy a dalších. Řada významných děl je v majetku soukromých sběratelů. Výstavu můžete navštívit až do 31. července od úterý do neděle vždy od 10 do 12 a od 13 do 17 hodin ve výstavní síni obecního úřadu. Poslední májový den přinesl v útulném areálu finálový program poháru hejtmana Pardubického kraje, ve kterém si znovu po roce vítězství připsali Slatiňany. Každoročně je finálové odpoledne obohaceno o pestrý doprovodný program, který kromě dvou finálových zápasů přináší i zajímavé dovednostní soutěže pro děti. Finálový den odstartoval projektem Abeceda fotbalu, která nabízí mladým zájemcům o fotbal možnost ověřit si dovednosti a získat informace, jak na sobě dále pracovat a motivovat mladé hráče a hráčky k individuální práci s míčem ve svém volném čase a současně přispět k propagaci mládežnického fotbalu v Pardubickém kraji. Vrcholem programu byly dva finálové zápasy. Nejprve se proti sobě postavili týmy České a Moravské Třebové ve finále Ondrášovka Cupu starších žáků. I přes vyrovnaný průběh se z vítězství v poměru 3-0 radovalo mužstvo České Třebové. Následovalo vyvrcholení poháru hejtmana Pardubického kraje, ve kterém proti sobě poměřili síly dva nejlepší týmy krajského přeboru. Před fantastickou diváckou kulicou se hráči z Lanškrouna dokázali dostat do dvoubrankového vedení. Obhajce titulu ze Slatiňan však nejprve dvěma slepenými góly srovnal a po přestávce dokonal obrat. Znovu po roce tak dokázal Spartak zvednout nad hlavu titul pohára hejtmana Pardubického kraje, čím si zajistil vstupenku do celostátního poháru. Dnešní zápas, kdybych ho měl zhodnotit, tak začali jsme ho hodně dobře, dali jsme, řeknu, laciný gól na 1-0. Pak nás teda Slatiňany zatlačili, měli dost šancí, nedali golman, nás podržel. Dali jsme na 2-0, pak
se projevila zkušenost a technická vyspělost těch Slatinan, že nás zatlačili. Měli hodně šancí, srovnali na 2-2 do poločasu. No, do druhého poločasu jsme to chtěli tak nějak jako hrát ze zabezpečené obrany, bohužel přišla chyba. Hnedka na začátku druhého poločasu bylo to 3-2. A pak už v podstatě jsme se do zápasu pořádně nedostali, nějakou šanci, že bychom tam měli, nevím. No a pak přišla, tak řeknu už, zbytečná penalta, ale ta nic neřešila. A 4-2. Gratulujeme Slatinanům, to se dá dělat, my to zkusíme příští rok. Dnešní zápas byl docela těžký a začali jsme ho trošku smolným gólem a proto to na nás nechalo trošku následky, ale pak jsme to dokázali otočit, takže je to cenný vítězství a kvůli tomu jsme to dobře hraje potom a dobře se to slaví. Viděl se to, jak jsem to teď schytal za to. Sportovní stránku věci si pochvaloval také radní pro sport Pardubického kraje pan René Živný a našetřil slovy chvály na konto pořadatelů a pochválil i krajský fotbalový svaz, který se o celou soutěž velmi dobře stará. O předání medailí a trofejí se během celého dne staraly významné osobnosti z fotbalové scény, kromě pořadatele celé akce a předsedy OFS Aleše Melouna, také René Živný, radní pro sport Pardubického kraje, předseda KFS Michal Blaške či starosta obce Rváčov Tomáš Dubský. Během nabitého dne byla k vidění řada kvalitních sportovních výkonů, preciznost akce byla podtržena vynikající organizací, skvělým počasím a parádní diváckou návštěvou, což ocenili i samotní fotbaloví funkcionáři, kterých se ve Rváčově sešlo dostatek. Ve středu 20. června se v rámci Mezinárodního olympijského dne v areálu Rataje v Hlinsku uskutečnil T-Mobile olympijský běh. Akce se zúčastnilo celkem 119 sportovců, z toho 42 dětí do 15 let, které běžely kilometrovou trať a 77 závodníků na tratích délky 4 km a 10 km. Nejrychleji běžely na dětské trati Lukáš Havlík, Vít Kamarád a Tomáš Svoboda a v dívkách Šárka Mikulášová, Apolena Sajfrová a Simona Kopecká. Nejmladšími účastníky běhu byly děti ročníku narození 2014, Nikola Tichá, Kristýna Hamáková a Aneta Doležalová. 4-kilometrovou trať nejrychleji zaběhl Marek Lorenc, Pavel Tlustoš a Lukáš Hitzger a v ženách Helena Pechová, Ilona Čermáková a Veronika Tlustošová. Nejstarším účastníkem běhu na 4 kilometry byl Vladimír Hammerschied, který tuto trať uběhl za 22 minut a 28 vteřin. Královskou desítku zaběhli nejrychleji Jiří Kubák, Boři Vojčejka a Matěj Trávníček a v ženách Jana Klinecká, Tereza Trávničková a Romena Procházková. Nejstaršími účastníky na 10-kilometrové trati byli bratři Petr a Josef Leškovovi. Organizátor olympijského běhu v Hlinsku Pavel Novák vyjádřil spokojenost s počtem účastníků a dodal, že tito běžci také pomohli na podporu charitativní činnosti České olympijské nadace, jež umožňuje sportovat dětem, kterým v tom brání nedostatek finančních prostředků. Díky patří všem rozhodčím a také panu hejtmanovi Pardubického kraje Martinu Netolickému a městu Hlinsku v čele s panem starostou Miroslavem Grčilem za finanční podporu běhu. To je pro tento týden ze zpravodajství vše, naviděno u příštího vysílání.